ahoj. No, už jdu domů, ale asi to mám. Zavolej to, prosím tě, dětem. Jo. Dobrý, mami? Jo. Jen bojím se, že jsem někoho nakazila. Já se cítím dobře. A táta taky nic neříkal. Brácha? Jsem v pohodě. Vidíš? Všechno bude dobrý. To se Simčou mě mrzí. Co? To měla jsi dneska přespávat u Simony, ne? Musíš jí zavolat a zrušit to. No jo. Aspoň pomůžeš Vítkovi s chemií. Ta online výuka moc nefunguje. Ježíš, ať se taky jednou učíš sám. Ne, máš mi pomoc, ségra. Pomoc? Ne, to za tebe udělat, tu pouna. Mami. Podívej se na něj, vždyť jemu ten lockdown ohromně vyhovuje. To není pravda. Nemůžu za kamarádama. Vždyť žádný nemáš. To nevidíš, jak kecá? Kláro, pomůžeš Vítkovi. Má to teď těžký. Jasně. On nejvíc. Jardo. Jsem nám to pěkně zkomplikovala, viď? Je to jistý? 80%. Prý, daj vědět večer. Čau. A v kolik mají volat? To nestihneš. Buď sticha. Mně je to líto, Klárko, ale... Ale teď bychom se měli všichni chovat rozumně a zodpovědně a... A jakože máme lepru. Skvělý. No, no. Nic se tolik nestalo. Kde myslíš, že jsi to chytla? Vůbec nevím. Od té doby, co to začalo, jsem doma s Vítkem a jídlo si objednávám online. Ty myslíš? Ne, určitě ne. Tak možný to je. Ale vždyť jsme se tam všichni testovali. Vy dva jste někde byli? Broučku, to byla jenom taková nevinná oslava. No to si děláte srandu. Byla to povolená akce. Všichni měli negativní test. Když je pravda, že ty jsi mohla být opatrnější. Co tím chci říct? Nech se tě potýkali s Vaškem. Dva metry to nebyly. Jen byl ke mně pozorný. A dolil mi víno. Možná až trošku moc pozorný, ne? Normálně pozorný. Nemá co být pozorný k mojí ženě. Mně to nevadilo. Možná, že bych byla radši, kdyby byl ke mně pozorný můj vlastní muž. Ale co? Nemusí pršet, hlavně když kape, že jo? Víš co? Václav to má taky. To jako vážně. Jo. Omluvil se ze schůze zastupitelstva a má příznaky. Tak to je výborný. Máma si už je s cizím chlapem a my máme Zaracha. Já bych přece... Já bych nikdy... Jak vůbec můžeš? Tak promiň, ale já nechci být pořád zavřená doma. Mám vlastní život, dokážeš to vůbec pochopit? Asi ne.
Já jsem totiž jenom blbá matka v domácnosti, která vaří, pere a nic nechápe. Ne, takhle jsem to... Hold to chvíli vydržíš! Já jsem tu na rozdíl od vás dvou chudáčku, zavřená 18 let. Starám se o vás, učím se s váma, řeším vaše problémy. Už ani nevím, kdy jsem naposledy byla v divadle nebo s holkama venku. Nemůžu do práce, nemůžu nikam. A jediný, co mi teď zbylo, je nevděčná dcera, která si dokáže jenom stěžovat, že nemůže jít ven se svým klukem. Chtěla jsem se Simonou učit. Já moc dobře vím, kam jsi chtěla jít! To si myslíš, že jsem úplně blbá asi. Že nevidím, že se mi moje vlastní dcera ztrácí. Copak jsem ti někdy něco zakázala? Já byla vždycky tak tolerantní. Když jsi něco chtěla, jsem to vždycky. Vy oba. Jsi vážně někdy nevíš, dokud se Klára. Ty. Něco tvoje vina. Moje vina? Jak to může být moje vina? Že jsme tam šli. Že... Moje vina. Bůh ví, kdo ten hnus všechno chytil. Kam jdeš? Trasování. Takhle aspoň můžeme nahlásit všechny kontakty, až se nám ozvou z hygieny. Já myslím, že si to ještě napřed musíme pořádně promyslet. Co si na tom chceš promýšlet? Prostě se píšeme seznam lidí, s kterýma se máma viděla a je to. Nejlepší bude, když se o tom večírku vůbec nebudeme šířit. Proč? Teď jsi říkal, že máš povolení. No samozřejmě, že mám povolení. Taky jsem svobodný člověk a můžu si dělat, co chci. Jsi takovej kreten, tati. Kreten? Víš, proč o tom nechci mluvit? Protože když se lidi dozvědí, proč to tak bylo a kdo to zorganizoval, tak na koho budu nasraný? Na tebe. No právě! Taky na vás! Protože lidi uplatňují kolektivní vinu. Bys měla vědět, chceš se věnovat politice, tak se zapamatuj. Ano, chci se věnovat politice, ale tím, že budu dělat věci správně. Mami, kdo byl všechno na tom večírku? Já nevím. Já si to moc nepamatuju. Lorencovi, Maršálkovi, pan starosta. Vy jste se asi úplně zbláznili. Jardo, musíme to přiznat. Co když kvůli nám někdo umře? Nikdo neumře a já ti zakazuju o tom mluvit. Co máš co zakazovat mámě? Jakým právem? Právem živitele rodiny, holčičko! Beze mě byste měli úplně holou prdel. Mami, tak řekni něco. Nechte toho. Klárko, nech toho, prosím. Mami! Víte co? Ať ty zbylí, zjistí policie. Ty budeš bonzovat? Chci jenom dělat věci správně, co je na tom těžkýho? Tak začni u sebe. Začni se svýma kamarádkama. Začni svým klukem. Já nemám kluka. Jo, nemáš kluka. Jak se spolu líbáte? To dodržujete 2 metry? Nebo máte roušku? Nebo si dáváte eskimácký pozdrav? Už jsem říkala, že nemám kluka. Já jsem ho viděl, jak tady dole pod barákem stojí, kouká nahoru. Upřímně řečeno, já jsem si myslel, že máš navíc. Já nemám kluka! Mě chlapi prostě nezajímají. Simoně, už nepůjdeš. Mami. Nesahej na mě! To bych byla radši, abys měla covid. Ten se aspoň dá léčit.
Pomůže mi teda někdo s tou chemií? To víš, že ti pomůžu. Já ti pomůžu. Spolu to zvládneme. Ty jsi můj miláček. Máma tě miluje. Tak já se teď jdu pravit do koupelny a pak se na to vrhneme, jo? Tak jo. Tak co? Ty můj malý chemiku. Jdeme na to.